vznik těch fotek je strašně jako taková fakt intuitivní záležitost, jo. To prostředí, já nevím, to asi všechno jakoby přišlo tak nějak intuitivně, ale jako možná je na tom asi zajímavý to, že vlastně veškerý to pozadí vlastně těch fotek, ty pohledy, které tam používám, jsou pohledy, které já jsem vlastně měla celý dětství. Protože se to vlastně odehrávalo jako v místě mýho bydliště, kde jsem strávila celý svůj život dosavadní téměř.